Tyjo, mám dojem, že jsem ti dneska ještě neposlal dono, tak tady máš. No jo, Kreone, hele, to... Na to člověk lehce zapomene, že ještě neposlal dono. Zapomeň. To je prostě zrádný, to... Něco chceš udělat najednou, tyjo, co jsem to chtěl udělat. Nic si z toho nedělej, už nejsme nejmladší, Kreone. Dneska nefunguje paměť, hrozný, no každopádně jsem ti chtěl poslat dono, tu máš. Děkuju, to seš moc hodnej, že jsi mi poslal donej. Zapomeň. Normálně, Citrone, ty jsi čaroděj, funguje to. Mám nějaké deja vu, že jsem ti posílal dono, ale nějak se mi to nezdá, takže pro jistotu tady máš 2 kilča. Děkuju, Kreone, to seš zlatej, no. Hele, ne, ještě jsi nic dneska neposílal, seš hodnej. Nic si neposílal, zapomeň. Pro více kouzel doražte na streamy z Hogwarts Legacy a taky mrkněte na nový videa. Už brzy a dejte like.